Island je první evropská země, která začala od řidičů vybírat peníze za každý ujetý kilometr v elektromobilu. No protože na rozdíl od progresivistů víme, že peníze vznikají nějakou činností a že peníze jsou nějaká hodnota, která má být něčím krytá, něčím vytvořená, že se ty peníze vytisknou a ty peníze nevznikají tak, že je vezmu někomu jinému, ale že se vytvoří pomocí lidské činnosti soustavné, inteligentní a tak dále. Ten státní rozpočet potřebuje ty peníze z těch spotřebních daní, z toho benzínu, z toho nafty, z toho všeho. No a teď si představte, že tady bude těch vysněných 2 miliony elektromobilů, což já teď všude poslouchám, že je ten ideál, to znamená, že těch 6,5 milionů aut, co tady je, tak se vymění za 2 miliony elektromobilů a budeme si je šérovat a sdílet a budeme těma solárama z té Číny to nádherně dotovat a ty soláry budeme regulovat a vyvažovat tím plynem z těch 580 lodí, který sem vozí ten stlačený skapalněný plyn minus 170 stupních CNG ze státu, že jo, velmi výhodně a další 1200 lidí se staví, je to neuvěřitelná ekologie a ekonomicky to taky dává smysl. V tomhletom my samozřejmě budeme žít, ale potom někdo bude muset nahradit ty díry v tom státním rozpočtu a tu ztracenou ekonomiku a těch 10% HDP, co mám dělat ten automobilový průmysl. Samozřejmě automaticky už nebude ani hotovost, takže on ten elektromobil, on vám to stáhne z toho účtu sám.